jsme teď společně s Pekulkou a teďka tady budeme jakoby hádat originál, clown. Tady někdo nakreslí obrázek a my hádáme originál anebo kopy. Když máte originál, jakoby... Teď já jsem dal jedinej originál. Takže tím pádem, když jsem já dal originál, tak mám peníze a ten originalista taky a i ti, co dali kopy, tak nemají peníze a ten, kdo vytvořil tu kopy, tak má peníze. Asi tak uvidíte. Losing a game. To je tady toto. Nalevo se myslím. Myslím. Originál, vidíš. Jsem nějak dobrý, nedělám se srandu. A jak vidíte, už mám tady štampiču do chatu třeba hi. Tak jsem si koupil, že tady dinosaur bude u toho. Škola. Nalevo, tam je taky ten dům. Jo, máme originál. Tak. A za chvilku finál skoro. Já jsem se napojil a začal jsem hned točit, až napojil Pekulka, takže za chvilku budeme kreslit, spíšte. Tak, Pekulko, co si o tady tomto myslíš? Pekulko? Že tam můžeš nakreslit, nakreslit. Co si myslíš o této hře? Ok, on to asi nepochopil, to je jedno. Dobře, takže teďka budeme kreslit. Jo. Uvidíte, tady kuár, terbak, já nevím. Já tady nakreslím otazník. Ne, nemůžeš, musíš nakreslit to, co ti to tam dá. Nevím. To je originál, jo? Bude to originál. Nesukte mě. Tak. No nic, no a teďka tady budeme dělat kopy. A já vůbec nevím, co to je, jo? Tady třeba klok jako hodiny. Jo, to jsou hodiny, to vím, ale to je jedno. Teďka schválně. Jdu dělat. A jsou tady, teďka tady dělám takové hodiny. Tak, mám to submit, dáme submit a máme to, kopie. Schválně, jestli se někdo na mě nachytá. Heigl. Tak, řeknu, že je to asi to napravo. To je pár reel, víc. Je toto napravo. Dal jsem originál. Tak. Ale proč nejsem první? Tak. Lor. Jo. Pracovník. Keyboard. O, na... Nalevo. Já si myslím, že nalevo. Aho, nalevo, je to originál, jsem v tom. Nevím. Nebudu říkat, že jsem v tom pro, abych to nezakřiknul, že jo, známe to. Emotion headphones. Dej to nalevo, znova nalevo. Aha, tak nalevo je to kopie. Hlasoval jsi, Pekulko? Jo. To je
dáme, samozrejme to napravo. A ojo, dáme to napravo. Je to originál. Protože nalevo je to prostě kopie, jakož tam nic není. A bohužel já teďka musím něco udělat, takže já se s váma loučím a u dalšího videa zatím čau!